tam zmyšlel si to, tak tě to trošku slyšet. Lili. Rindičko, všechno nejlepší k narozeninám, k sedmým narozeninám. Ninja. Koukej, že má ninja, nebo chtěla? Já Majky, ty jsi chtěla Majkýho. Je to dobrý. Líbí se ti? Je, Majký. Je krásnej. Mhm. Jo. Oranžový Majký. No. Tak co, já to tady trošku uklidím. Dáme to někde do prostřed do stolu. Když se houta, tak mám ráda družstvený věci. No jasně. A i když jsem malá, tak koukám na velký věci. Takže děvčata, koukejte, dáme to sem. Nebo kam? Sem na hlavu, dobrý. Neboj se, ale bude to veliký, počkej. Ono to tady tak blbě, tak musím to víc zapíchnout. Tak. Já se bojím, že tam jsi. Neboj, bude to prskat všude, ale neboj. Tak, popatrně, holky. Neboj se. Tak, tobě, Lindičko, všechno nejlepší k narozeninám. Škrtám to. Tak, od chvíli zahřívá. A za chvíli. Tak, to je přesně ono. No jo, tak se neboj. Yeah.
dát a obejít. Co už bude potrmalé? Jo. Já taky jsem potrmalé. A koukáš potrmalé? A já udám samku, ale já pojď pozoru. Udám samku. Samku. Bakalí. Není bakalí. Jo, podívej. To bylo. To bylo salto. Salto. Cukr a bompary ještě máme, takže když tak můžeme přidělat. Cukr máme tam. A jak to, že vypadá a přitom to je dobrý. To je kouzlo, viď? Já už bych se to nechala. Já už se slyším. Tak, a je na druhou stranu. Neboj se tam, neboj se, běž si k tomu blíž. Neboj se. Nechýb, ona si to udělá, víš. Musí dostat ten správnej grip. No, tak, opatrně, jo. Já prosím tě, drž to trošičku jako... Tak to pořádně drž a neboj se toho. Natoč si to pěkně, no vidíš, jak ti to jde, hezky to točíš. Ne, pak jde Majda. Já jsem měla i...
Aha. Stačí. Můžu to vypnout. Tak to vypni. Tak, Linko, ukáž, jak ti to chutná, jak jsi to udělala, dobrý? Tak jo. Lindě, můžeš s tebou vyměnit? Tak jo. Počkej. Tyhle se nežíš mě. Můžeš jít vedle mě, chceš? No, chci jít za tebou. No to je zase jiná, víš, říkačka, než znáš ty. No, teda. Já jsem zapomněla, my jsme to zapomněli doma jeden ten, tak já ti pak dám, jo? Zítra už hned v pondělí. Tak víš ty. Tak Linko, jak si to pořadím, jo? Pak si to všechno rozděláš. Víš? Všechno mě nešikne. Já jsem to zapomněla. Děkuju. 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 No tak, teď se na to teda podívej, teď se na to podívej, co tam všechno máš teda. Lapačnu. Co to je? Lapačnu. Lapačnu, aha. No to potřebuješ, viď, abys neměla ty ošklivý sny. Tabletka do vany. Aha, jo, to je místo pěny. Je, to je lollipops, jo. To je místo pěny. Jo, to je taky do vody, tohle je taky do koupela. Medlíčka, jsou takový majlíčka. Jenom aha, majlíčka, no, ale přijela babička. A tady máš dědles. Dědles. A tak to byla jenom maminka. Ukaž ten dědoles, co si to dostala od toho dědolese. Ponožky samý. Samý ponožky ty, jo, tak to budou ty. Ježiš, pořád kytička. No, musíš dávat pozor na kytičku. Rozbaluj. Ne. Tak, a teďka, ty jo, podívej, jaký to je papír, víc, princeznovskej. Anna a Elza. Anna a Elza. Tak, rozbaluj, taky. Tak, rozbaluj to. Měl jsem nejlepší dárek. Růženka. Tyjo, podívej se na to teda. Ne, ten pokus. Co to je za panenku? Ta je teda veliká, hele. A ta je čelenka pro všechny. Aha, tak to si holky můžete vzít, to vidíš, čelenky. Já jsem víc, tak si to můžete klidně nechat. Jo. To je to hodně víc. Hodně víc, no jo. A nevěděla, kolik vás tady bude. Tak se rozbal s barvou. 4, 5, 6, 7. Tak si já mám 7. Tak si vem čelenku na sebe, jo? Vem si čelenku na sebe taky. Já rozbal si tu panenku takhle. No teda, děvčata, vám to zkuší, všechny jste princezny. Tak a teďka rozbal tu princeznu, co to je za princeznu? To je růženka, jo. Jmenuje se Emma, tady je Emma.
je Emma. Aha. Tady je to zalepený, vidíš? Tak já to klidně pomůžu. Ale takhle je to zalepený. To si musíš odlepit. Emma, jste vedný. No, jako ty, víš? Kamarádky. Ty jsi princezna, neví, jo? To jsem nevěděla, tak teď to už vím. A jenom pro vikinku. Jo, pro vikinku, no taky. Tak si to vem na sebe. Tak to nůžky potřebuju. No, nůžky. No, nůžky. Já vám dám nůžky. Já to rozdělám na to. Kterou si vemeš? Žádnou. Když tady holky mají, tak ať máš taky. Podívej, ať se pozná. Všechny jsou stejně stejný. No vidíš, tak to je dobře, aspoň se poznáte na tom hřišti potom. Aby jsme věděli, koho máme hledat. Já vím, že to umíš, já ti takhle pomůžu, jo? Tak, a Elenka. A Elenka. Panenka, ale ona tady má ještě. Ježíš, tam jich je, počkej. Podíváme se, musíš si vystavit v tom pokojičku. No, a kde? Tak kde? Nahoře. Nahoře a tady. A spíš ten ho ukážeš. Ukážeš mi. Holkám se ona ukázala, tak teď to. Já se napadám tu lipo. Ale mě rozbalí. Jo, to mě to nesmí do vaní. Já vím. Já to mám taky, já mám všechny. Tak, a kde princeznu? To je velký. Jo. Tak co, ukaž tu princeznu, ukaž mě ji, ukaž mě tu Emičku, no jo. No to je trošku velký, víš, trošku velký. Tak Linko, tak ještě holkám teda pořádně poděkuj na hlas. Ano, vidíš to? Holky, půjdeme se pak koupat? Lindičko, pojďme se koupat? Lesta, holky! Jenom si tak tu vyhla, ona by teď to nemohla spadnout, jo? Jde se vytřídat. Vyřeš tu lidku, jo? Tak skoč! On říkal, ten pán, ať mu třeba odpíše, s tím zavolám na telefon. No, les ještě. Neboj se, ještě les. Máš celý červený, jo, takhle. Tady?
máš? To nebylo, to je formuly. Formuly, jo. Tady je Mička, jaký tam namalo srdíčka, kytičku. O, Dareska, tak to má teda. Mám to hotový. Máš to hotový? No krásný to máš. To bude mít maminka radost teda. No, bude mít maminka radost. Co si mám dělat? Ale teďka to možná dáme zkusit pověsit, aby to uschlo trošku. No já vím, no. Koukáš ruce, krásně. Ještě se nám to za celý den nestalo. Necháme jich chvilku koukat, jo? No a pak si pro ní přijdem, víš? Můžeme mi teda tu červenou do lesí. Nebo si ji klidně můžeš podepsat. No, ale to by se opravdu jenom zmočila, tak aby jsme byli zdokumentovaní. No, tak koukáš, co si to všechno dostala teda. Tak pojďte do mě. Nějaký oblečení zase. No jo, nějaký oblečení zase, jaký jabutky. Zase nějaký oblečení. Ježiš, zase nějaký oblečení. No, má málo triček a toho, tak musí si dostat. Řekni, že už si dostala dědole z ponožky, viď, od holek. Jo, tak to je, ale důležitý, to je pěkný dědoles.
Jo, to bude nějaký oblečení. No jo, zase nějaký oblečení, ježiš, ty toho budeš mít. Jako na Vánoce. Jako na Vánoce, přesně tak, no. A proč? No počkej, já to pozbírám ty. No, to máš ty pokoušky. Kešu! Nějaký, nevím, co to je. Jsou magnety, ne? Já se pak podíváme, vypadá to na magnetky. Do knížky záložky. Co je tohle? Tohle jsou pastelky nebo voskovky? Něco z toho? Ne, to nejsou foukací. Pastelky. To jsou takový pera, nebo co to je? Takový napsaný, akorát, že to je takový ten. Co tohle je? Tenočky. Ale to by měly být pastelky, ne? Co to je? To si budeš malovat do toho. Jo, jako je blok. No, jako je blok. Blok na malování. Bombo a čokoládka. Mňam. Tak si budeš neházej to na pastelky. A med, no boha, s tím neházej. Na pastelky, protože... Mediček. No to máš mediček, dneska nám došel, tak to akorát. Dobrá sádka, no. Ježišmarja. A obálku dej tátovi. Tam prohlídneme si to, co ti tam kdo píše. Počkej, ono tam, no tohle si... Přečíst? Na. 100 korunka. Ne, to není 100 korunka, to je 1000 korunka. Přečti to. K narozeninám. Důležitou zprávu sluníčko dnes hlásí. Někdo tady něco slaví, kdo pak je to asi? Já. Přečti si to. Tak přečti nám to, no. Tam, co tam je ta přání? Tak mám ti přečíst aspoň tady to? No, čte potichu totiž. No jo, tak ale to my neslyšíme, Linko, to nám musíš přečíst. Tak to dej holkám, oni ti to přečtou na hlas. Mám ti to přečet? Ahoj, Lindičko, 7 let už jsi děvče jako... Květ. Já ti přeji... No, ono to je špatně přeštění po ty babičce, viď? No. Já ti přeji zdravíčko. A ti jako sluníčko. No. Usmívej se na ten svět. 7 let je krásný věk. Splni si všechny sny. Mám tě ráda, to ty víš. Krteček si s kamarády zanotují písničky, žanky rády zatancují, pak přinesou kytičky. Veselé narozeniny. Pusu posílám, přáníčko předávám kdo? No přece tvoje babička.